Chtěl jsem vám spolu s Vlčkou moc poděkovat, že jste podpořili vydání mý knihy Nighthitu. Dělá mi to velkou radost. Děkuju. Doufám, že vás kniha o tichu potěší. Všiml jsem si, že nejoblíbenější mezi váma je limitovaná edice, tak jsem chtěl říct, že můžete i tu edici někomu věnovat. Stačí nám napsat do komentáře u objednávky jeho jméno a to jmenné věnování bude vytištěný právě jemu. Zároveň jsem se chtěl rozdělit o radost třeba, už jsem ho viděl, jeho návrhy, vypadá nádherně, škoda, že vám to nemůžu říct. A zároveň jsem vám chtěl ukázat korálky od indiánů kmene Quechua, který každý z nich je originál a jsou fakt nádherný, takže se máte na co těšit. Krásný den vám přeju.